Jaká jsou ty časová pravidla toho, jak člověk může k DIPu přistupovat a jak ho může čerpat? Jsou tam vlastně dvě podmínky, které musí klient splňovat naraz a jedna z nich je, aby ten investiční horizont byl alespoň 10 let a ta druhá, aby vlastně ten výběr probíhal nejdřív v 60 letech. Takže pokud by ten klient měl do 60 let 5 let, tak vlastně ten stejný horizont to musí prodloužit. Čímž pádem můžeme tedy říct, že ten DIP je spíše vhodnější pro mladší klienty, nežli pro ty starší a ty starší by to měli kombinovat s těmi ostatními produkty, kde opět tedy přicházíte na řadově, abyste tomu klientovi přesně řekl, vám se hodí toto, vám se to hodí zkombinovat? Dá se to tak říct, ono je vlastně celkově ta mladší generace už doteď byla otevřenější investování oproti té třeba starší, takže pro ty mladší je to výhoda toho, že oni fakt jako naprostá většina z nich si už doteď investuje do akcí, do nějakých fondů, ETF a teď vlastně navíc k tomu, když to dělají s tím cílem teda dlouhodobého horizontu a že to fakt je na nějakou na stáří, tak můžou uplatňovat ty daňové výhody.